ukážeme si, jsou to takzvané reflexní body a je to opět dotyk, kdy velice důležitý bod imunity je na rozpětí palce a ukazováčku, když jedeme v měkké tkáni, až kam to jde, kde už je kost, a tam zatlačíme. Nesmírně citlivé místo, nejdůležitější bod imunity. Jestliže s nádech a s výdechem si to provádíme třeba 10 minutek, vždycky až o 1 stupeň jde teplota dolů. Je to pomoc imunitnímu systému velice rychlý, samozřejmě na obou stranách. Další může být něco, kdy od každého prstu nám běží určitá dráha, nebo párově i orgány, ale od středu je velice důležitá dráha, dráha perikardu, kde je velice důležitý bod uprostřed dlaně, může být též citlivý, takže si ho nejprve tím svým dotekem promneme, a pak opět akupresurně nádech a zatlačením na něj působíme. Srovnáme tím jakoby oběhový systém. Může se i povést, že v tu chvíli ty arytmie se zpomalují a srdíčko se zase vrátí do normálu, ale pak nesmírně důležité pro tuto dobu, kdy nám trvale padá a lítá tlak nahoru dolů, tak je důležitý bod, který máme, pač každý máme ty prsty jinak silné, třetí prstíček od zápěs nebo zánartní rýhy je ten náš pro každého správný bod a v tento bod budeme opět akupresurně nádech a výdech. S výdechem tlačíme, ano, a toto srovnává tlak nahoru dolů.